některého z členů vinohradského klubu Jiu-Jitsu by byl jistě velmi nepříjemný omyl. Všichni vynikají v sebeobraně a dovedou hravě čelit každému zákeřnému útoku. Závodník v jiu-jitsu se nezalekne, ani když je protivníků více. Útočník s nožem nic nepořídí. Ani z holí nemá úspěch. Slabá dívka chce-li schladí příliš ohnivého nápadníka. Napřáhnout ruku na ženu si nesmí dovolit ani mistr.